Meziroční spotřebitelská inflace v květnu dosáhla 11,1%. Dobrou zprávou je, že inflace nám již od února klesá, nicméně stále je dosti výrazně na dvorní hranici tolerančního pásma cíle centrální banky, který je 2%. Jarní prognóza centrální banky počítala s inflací o 0,5% vyšší. Ta odchylka byla způsobena zejména vývojem jádrové inflace a potom také nižším růstem cen potravin a hlubším propadem cen pohonných hmot. U té jádrové inflace za tím vývojem stojí pokles průmyslových cen v zahraničí a také schlazení domácí poptávky, což vše působí ve směru snižování tlaku na nastavení ziskových marží v české ekonomice. Dále bych uvedl, že ceny potravin teda už rostou méně, než jsme čekali, a zatím stojí jak vývoj cen komodit na světových trzích, tak ceny zemědělských výrobců v české ekonomice. Dále bych dodal, že vlastně pozitivní roli hraje zde i měnový kurz, protože koruna je silná a jak komodity, tak i ostatní dovážená zboží vlastně vlivem silné koruny působí na českou ekonomiku ve směru nižší inflace. Lze očekávat, že spotřebitelská inflace bude v průběhu letošního léta již jednociferná, a na inflační cíl centrální banky, tedy kolem 2%, se dostane v průběhu příštího léta.